pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že expres číslo 523 Helfštín linky EX2 společnosti České dráhy ve směru Vsetín pravidelný odjezd v 19 hodin 22 minuty z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Passengers, notice the express 523 Helfštín line EX2 of the company České dráhy to Vsetín is cancelled due to operational problems. Osobní vlak.